nebo zpracování knihy Josefa Škvoreckého. Národní knižíme právě teď. Ten rozhlas, to je něco, to byl nápad, to nám to scházelo. Nešikovný a trochu nešťastný kostelník se rozhodne opustit práci ve velkém kostele ve městě a za novým životem se vypraví do zapadlého skresy. Všichni máme před sebou jedno. Ano, budoucnost. Snad. Příběh Parážův konec spisovatele Josefa Škvoreckého zfilmoval už v 60. letech Evan Čorma. Tentokrát dostane divadelní režii na starost Jan Mikulášek. Popisuje jeden z ředitelů činohry Martin Kukučka. K výročí prostě Škvoreckého, že to sice o rok později, ale že si k tomu jakoby vracíme. V to věřím, že to prostě bude taky jako další jako moc hezký kousíček. Kvůli opravě nové scény Národního divadla ale museli přestat hrát některá představení. V budově s typickými skleněnými krychlemi na fasádě začne rekonstrukce už na podzim, říká generální ředitel první české scény Jan Burian. Výběrové řízení už je ve druhém kole, to znamená posuzují se finanční nabídky. Já čekám, jaké doporučení od té odborné komise. Asi budeme v řádu týdnu nějaký výsledek vědět. Už tradičně zahájí Národní divadlo svou sezónu s diváky na pražském Střeleckém ostrově. A to 1. září. Na akci nazvané Národní Open Air uvedou pohádku pro děti a divadelníci připravují i kreativní dílny. Martin Hrnčíř, Radiožurnál.